Patrik, ja som hovoril, že u nás sa meria úspech teda tými dvoma kritériami, štvrťfinále, alebo teda poraziť vás. Je to aj u vás tak? Na rovinu asi ne. Asi spíš jako to čtvrtfinále, to je samozřejmě ta první meta, ale ty vzájemné zápasy spíš pro kluky, jako je to takový speciální, jo. To znáš, ale jsme, všeobecně to nie je všechny? Všeobecně ne. I když je pravda, že poslední dobou my se můžeme tak nějak jako vzájemně, že ty zápasy jsou vyrovnaný, jo. I na těch mezinárodních turnajích, na ty Eurohockey Tour, tam Slováci hrajou vždycky vyrovnaný hokej s náma, takže ale není to tak, že prostě Češi jako hele, dneska jdeme na Slováky, tyjo, taky musíme zase porazit, ale mě to vždycky bavilo třeba vzájemný zápasy hrát, jo, hraješ proti kamarádům, kluky, který znáš, většinu z nich, někde si s nima popíjel třeba, jo, po zápase. A nakonec bratrovražebný boj, ano. No, tak jako, tam jsme si nič nedarovali. Teda. A tak jako zase v tom rohu ty kroščeky úplně nebyly takové jako na 100%. Také bolestivé. Lebo mně to přišlo někdy, že my jsme potřebovali s vámi vyhrať a vy jste potřebovali s námi len neprehrať. Aby bol klud, aby bol pohoda. To tak nebylo? No tak já nevím, to jako zdá se mi tam vždycky nějaký blok ze strany jako z slovenského týmu. A nevím, čím to je. Nevím, protože tu kvalitu máte taky. A nemyslím si, že je to úplně rozdílný, že by český hokej by byl někde jiný než slovenský, to ne. Ale to znáš, hrál si prostě v nejlepší lize a nevím, jestli si to měl i osobně, ale já třeba měl týmy, proti kterým se mě vždycky dařilo. Mm. To samý týmům se proti některým se nám dařilo líp nebo víc než proti těm druhým. A nedovedeš si to vysvětlit. Já jsem třeba proti Buffalu nemohl nikdy hrát. Vždycky jsem to nesnášel, ty zápasy, věděl jsem, že se mi dařit nebude a i tomu týmu jsme s nimi vždycky nějak jako... Ty vidíš, že hovoríš o Buffale, já jsem v Buffale nikdy nehrál, lebo vždy, keď jsme išli do Buffala, tak jsem se předtím zranil. Normálně nikdy v životě jsem v Buffale nehrál, tak ani nevím povedať, to přesně, jaké to je. To je přesně ono, o čem mluvím. Vždycky se ti někde něco stane, prostě máš nějakou karmu nebo něco spojený s tím určitým týmem. A já jsem proti Buffalo neměl rád hrát, protože tam chytal Dominika a já jsem mu v životě nedal góla. No, takže to malo jasný dôvod. To bylo jasný. No hovoríš o českom brankárovi, ale já jsem vyviedol jednu věc pre teba, protože já jsem se opýtal nášho dobrého společného kamaráta Tomáša Vokovna, který odchytal teda v NHL viac ako 500 zápasov a je dvojnásobný majster sveta, že ako to on vnímal tie naše vzájomné stretnutia Čechov a Slovákov. Tak sa poďme pozrieť na to. Poďme. Ja si pamatuju hneď, že na prvním mistrovství sveta, kterým som byl, tak sme práve se Slovenskem prohráli o třetí místo a tak to je taková dobrá příhoda na mne a ja rád mám hospody, takže samozrejme hneď, jak som sa vrátil do Čech, tak myslím, tuším, že to mistrovství bolo ve Finsku, tak jsem přišel do hospody, taková ta klasická hospoda a jak přicházím, tak jenom od vedlejšího svolu se ozve takový to, jak ten člověk nechce, jako aby věděl, že to řekl on, ale jenom to tak řekne, aby jako to vyznělo, abys to slyšel, tak jsem zaslech, už je tady cedník.